Ahoj, tady si Sel a já vás vítám u dalšího dílu z Diverzity, z Diverzity 3. A jak jsem před pár díly říkal, tak jsem si opět vydal na vrchol tady téhle stavby. Vždycky to chviličku trvá, než jsem, se, než jsem člověk vyleze, protože tady musí různě pár přes ty listy a není to úplně jednoduchý. Ale jak jsem taky říkal, tak jsem sem nevylezl jen tak, aby vám ukázal krásný výhled, i když ten tady uh, je celkem pěkný. Ale pokud se nemýlím, tak tady na tomhle stromě, nebo je to, jo, yes, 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 yes. na tomhle stromě, tak tamhle, jak můžete vidět, tak je zapíchlej trident do, do nějakého konkrét poudru žlutého, nebo co to je. A já tam tudíž zkusím dojít a potom tak se dneska vydáme na tady tu právě větev, tu žlutou, což je arena větev a zajímá mě... Zajímám uh, zajímá mě, co to vlastně bude, jestli tam budeme bojovat proti nějakým monstrům, nebo něco takového, každopádně nějaký zajímá, protože tady sakra ten zapíchlej Trident Dobře, dostali jsme Trident um, OK, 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 když tady se skočíme dolů um, Tak nám to v něčem, v něčem pomůže, možná Jo takhle, my jsme tohle s museli udělat, proto abychom se tam vůbec Vůbec dostali, protože tamhle tak musíme trefit, já už to... On asi neměl. Jo dobrý, má loyalty. Dobrý, dobrý, má, má loyalty, teď jsem se řekl, že jsem to musel trefit na první pokus. Um, každopádně dobrý, on se nám snad opět vrátí a potřebuju teda trefit to tlačítko trošku výš. No tak, natáhnout, ne ještě kousek, já to se nechci přestřelit, teďka to vyjde. Ježíš, teďka se pohloupé někam. Ježíš, no tak. Uh... Yes, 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 Nádherný, takže jdeme, jdeme do arény tady po, po z ničeho nic vytvořeným, vytvořeným mostě. Um, takže jdeme, jdeme tam a opět se, opět se jinak tady na tom ostrově něco by taky mohlo být, ne, když tady je ten most tak příhodně vytvořený, jestli tady něco náhodou, něco není, něco, co, tady z kovanýho. Tady akorát concrete powder, ale nic jiného tady asi, asi není. Um, taky jsem si vlastně vzpomněl, že pod jednom z těch videí, tak jsme mi psali, že když si vezmeme křídla od toho Elytra kurzu, tak když potom někam zaletíme, myslím, že po ten, hlavní ostrov, takže tam bude něco, něco dalšího, nějaký jakoby trošku secret, secret level, můžeme to potom zkusit. Teďka jsme tady a uvidíme, co nás tady vůbec teda bude, um, bude čekat. Tady jsou různé name tagy, které tady se pohybujou. OK, jsme v nějakým, v nějakým městě, budeme tady sem, tady máme nějaký sochy asi. Nemůžeme si vzít třeba tvoje věci, asi nemůžeme. Tady máme, nevím, co to má být, jako lev, asi předpokládám, není to asi Sfinga, spíše to lev. A půjdeme, půjdeme tady do té arény, ale, nebo to vypadá, že to je do arény, a tak počkej, to mě ještě zajímá teda, co jsou tady ty name tagy. Um, když jsme je tady viděli, jak se na ně musíme, musíme podělat, jsou villageři. Um, tady můžeme nahoru, OK. Um, John, co pak nám povíš, Johne? Nic nám nepovíš, tak to je škoda. Doufal jsem, že si trošku, že si trošku pokecáme, co ty Arture? Taky nic, počkej, já potřebuji jít k tobě domů, já nemůžu jít k tobě domů, bohužel. Malý Jack, no jasně, malý, malý Jack, počkej, já potřebuji, není tady něco, co by si někdo chtěl popovídat, ne? Opravdu vůbec nikdo, uh, ani paní Grimšová, ne, fakt ne, vůbec nikdo. OK, OK, tak asi si, Nikdo se mnou nechce povídat, tak to je teda smutný. Um, Tamhle máme. Tamhle máme vesici, ale my se vydáme do té arény a vcházíme do velké arény. Jasně nějaký Gladiátor, teda budeme. Tady um, vypadá, že něco prodávají tady pressure Plate, který jenom rozsvící světlo. A um, tady si možná můžeme vzít meč, výborně dřevěný meč, tak to určitě všechny porazíme. Armor weapons, jasně, takže potřebujeme zlatý ingoty um, na to, aby jsme si mohli kupovat různé věci, takže to bude možná prostě na levely, ve kterých bude muset získávat um, různé různý, věci. Um, Reads of Greed, jasně. OK, takže máme prostě nějaký jakoby asi legendární věci nebo něco takového. Tady jsme měli, ale ono nám ho to vzalo. Um, OK, OK, zajímavý. Co pak je tady tohle? To Tuším. Počkej, dalo se někam jít tady, nebo tohle je jediná cesta, kudy pokračovat? Ne, tamhle se dají taky, ale tak podíváme se nejdřív sem. Předpokládám, že tady to je ta cesta. OK, nějaký tady vězení, asi tam se, tam se dostat nechceme, ale uh, my se chceme dostat dál do té arény. Uh, nahoru po schodech, nahoru ještě víš, a. Tady netuším, tady vypadá, že ne, máme tady už velmi velký, velký, velmi velký obecenstvo um, tady je páčka, ještě ji nebudeme mačkat, přece jenom podíváme se výš, jestli tady není taky něco, um, je tady poměrně rozlehlý, takže... Takže tak, každopádně tady nemůžeme, jasně, tady jsou jenom, tady to je pro diváky. No a v tom případě teda musíme zmáčknout páčku a uvidíme, uvidíme, co nás čeká. Máme jedna třináctkový kombat, takže... Ehm... Um, okay, jasně, tady bezpečnostní, bezpečnostní mříže, aby náhodou se nemohlo stát něco špatného. No a my teda jsme, my teda jsme v aréně, máme tady různý, různé věci. Adam, Adam, ehm... Um, Nový novej vyzivatel přichází. Vítej v aréně. Uh, máš máš to, co potřebuješ, pro to, aby jsi stal novým šampionem. Uh, budeš muset zabít uh, 15. Um, 15. Tady máme slime nějaký. OK, OK, OK. Co máme dál tady? Um, jasně, jasně, máme prostě tady něco splnit, aby jsme postoupili. A. Jasně, jako se vrátíme, jak si prostě můžeme kupovat různé ty věci. Um, nebo kdykoliv v průběhu kola, tak se dokonce můžeme kupovat ty věci. A měli bychom um, zůstat zůstat naživu, plus hlavně bychom si měli koupit nějakou věc na zničení spawnerů. A když zemřeme, um, přijdeme o svoje peníze. Um, tady máme nějakýho ceremoniální chobotnici, která právě spadla z nebe. Um, a kolo začne, započne, jakmile zemře. Hodně štěstí bojovníků, OK, OK. OK, OK, takže jsme tady v aréně a můžeme to odstartovat, jakmile zabijeme, zabijeme tu chobotnici. Já s vámi podívám, co je tady tohle za skiny, jestli to jsou taky nějaký tvůrci map, nebo to jsou prostě nějaký náhodný skiny. Každopádně, jdeme, jdeme, jdeme se nějak setmilo tady, za chvilku budu určitě pršet. Jdeme zabít ceremoniální v chobotnici a um, kolo jedna, ok. Ok, ok. Bum. Umři, umři. Au, au, počkej, to <laughs> ubírá nějak hodně. Uh, no tak. Tak, krásný, to nemůžeme pořádat v prvním kole, to snad neumřeme. Tak, to jsme zabili, menší slimové z toho nespadnou. Um, jasný, jasný. Tamhle vidíme, kolik už máme těch peněz. A my podle mě teda, au, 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 musíme zničit uh, spawnery. Takže počkej, vlezeme, vlezeme sem a budeme se podívat do toho obchůdku. Um, kolik tam stojí nějaká ta věc na zničení spawnerů. Takže se běhneme rychle dolů. A, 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 okay. spawner Smasher, to je přesně to, co potřebujeme. Um, tady jsou nějaký poušny a různé věci a tady tenhle prodává zbraně. Každopádně potřebujeme rozhodně um, tady tohle a já jsem myslel, že, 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 to jako máme, ale nevím, co tady je tady tohle, co to kill cash, gold ingoty. OK, tak to úplně teda nevím, kde získáme ty gold ingoty ty, ale, ale dobrá, vrátíme se zpátky. Umři, nádherně, umři, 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 možná jsme si měli koupit potom nějaký i lepší zbraně, protože tenhle ten meč není úplně, není úplně ideální. Tak, zabili jsme jich tady už poměrně dost, tady zabije ježiši kriste,

a ah, byli jsme v rohu, byli jsme zahnáni do rohu. A ah, nepotřebujeme, uh, nemáme žádný lak aktuálně, takže to je v pohodě. Um, jasný, jasný, jasný. Ale my potřebujeme sakra získat nějak to zlato a to úplně furt netuším, netuším, kde, kde ho získáme. Protože ten kill cash úplně nevypadal, že by bylo to, co potřebujeme. No počkejte tady tohle z toho. Um, Karen, a tamhle si změníme ty, ty peníze, jasný. Jasný, tak to kdybych si přečetl tu cedulku, tak uh, to jsme už mohli mít nějaký věci, nám se chvilku rozpadne meč, to taky není ideální, ale potřebujeme um, potřebujeme pár, pár těch věciček, jenom pár na to, aby jsme mohli získat um, ten rozbíječ spawnerů, každopádně tady něco, něco napsalo, že jsme získali 15 uh, slime killů, a můžeme teďka zničit jejich spawner um, prostě a zničit jejich spawner, každopádně my si dojdeme v rychlosti zpátky přetransformujeme si snad ty peníze, výborně, ou, oh, to nám dá jenom čtyři nuggetky, aha aha OK, je tady nějaký jako jo tady je crafting, jasný, každopádně se tady stejně potřebujeme vzít meč tak, máme dost, dost těch peněz na to, abychom si mohli vzít tři, tři Iron, teda Gold Ingoty a koupit za ně tenhle ten, ten krumpáč, který nám pomůže se zničením těch spawnů. Já se třeba, jestli tady nějaký ještě jako potom lepší, rychlejší. Vypadá, že není. Každopádně, my vyběhneme teda nahoru a zkusíme, zkusíme se tam, zkusíme se tam dostat, uvidíme, um, uvidíme jak nám to půjde, jestli tady hnedka nemůžeme na, pod náporem uh, slajmů, který ale tady jinak se zabodávají o ty kaktusy. Um, tady je hrozná tma, ale já vůbec nic nevidím. No tak, umři, umři, au, pojď, znič to. Ne, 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 pomoct, pomoc. tam vůbec není vidět ani... No, tam to byl celkem špatný nápad, takže asi zkusím nejdřív trošičku nafarmit pár, pár peněz, proto abychom si mohli koupit nějaký brnění, protože jsem koukal, že železný není zase tolik drahý a mohli bychom ho poměrně, poměrně rychle získat. Jakmile zabijeme ještě jednoho zombíka, tak budeme ho dokonce zničit už... Uh, zombie spawner, takže to bude samozřejmě super. Já tady vždycky takhle sem vlezu. Pustím sem takhle pár zombíků maximálně, možná jednoho slajma a postupně zabím výborně. Takže můžeme teďka zničit zombie spawner, ale potřebuju spíš pár gold uh, gold nugetů na to, ještě abych si mohl koupit to brní, který nám podle mě dost, ale opravdu dost pomůže. Takže vidíte, že teďka tady máme uh, pár zombíků, kterých pohodě zabijeme, ty slajmy taky. Hlavně můžeme tady, uh, když tak couvat, protože máme tady, že jo. Um, ty mříždě daný dolů, takže to je naprosto v pohodě, no a já teda na, uh, nazbírám trošku toho zlata a půjdeme si něco koupit Tak 20, 25 uh, dokonce nugetů a za ně si podle mě můžeme koupit um, poměrně tady slušný brnění, takže když se na to podíváme, tak si můžeme tady koupit um, Třeba chestplate si koupíme a když k tomu si koupíme ještě tady boty, tak uh, se nám bude, dej mi to Dej mi to, <laughs> no tak dobrý, uh, tak se nám samozřejmě bude bojovat mnohem líp, mimochodem ten straně se vůbec nerozpadá, takže s ním asi můžeme bojovat, bojovat i nadále, uh, no a teďka to samozřejmě bude mnohem, mnohem jednodušší, protože nebudeme tak strašně rychle umírat a hlavně doufám, že když umřeme, tak nám tohle zůstane, o tam nic nepsali, vždycky to bylo jenom a um, vždycky tam bylo jenom prostě, že nám přijdeme o tu cash, takže snad to bude v pohodě a my se rovnou můžeme teda zkusit tentokrát vrnout znova um, tady na ten spawner, uvidíme jestli tady tentokrát není, Ježíš Maria, tady zase spawnul trošku zvláštní, že uspavnu, že by se někdo spavnul. Ne, ne, tohle nevypadá dobře, ne uh, mm, No, aspoň můžeme zjistit, jestli dobrý armor nám zůstává. Tak to je dobrý, ale asi stále nejsme úplně připraveni uh, na ty slimy. Možná by se mohli zkusit vyběhnout um, k těm zombíkům, že tam by to mohlo být přece jenom jednodušší, protože přes ty slimy se prostě nedá probojovat, jak uh, se prostě kolem nich nedá ani projít. Uh, zombíci to mají tamhle vzadu, možná to vypadá. Takže zkusíme, zkusíme tady se probojovat. Uh, pozor, pozor, uhni. Tak a nič, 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 nice. Zničili jsme, zničili jsme zombie spawner, tady možná tady umřeme, ou, nám z něho ten, zlatý celý ingot, super, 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 tak vyjdeme trošku na světlo, aby jsme něco viděli, Um, a zabijeme zbylý zombíky, co to bylo. Um, trošičku zpátky. Tak, nabereme trošku... O, co mě tady hází? Jo? to je tady skeleton nějaký nebo... Tady se něco hodilo tak nějak zvláštně, zvláštním směrem, ale v pohodě. Tak, ty krásu, tady je fakt tuna teďka. Um, umři, umři, o oh, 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 to nevypadá dobře zpátky do našeho, zpátky do našeho úkrytu takhle tady sem, oni sem za chvilku určitě, a za chvilku určitě dorazej, ty to mě tam celkem štvou, jak, jak samozřejmě střílej. A chtělo by to na to ale štít a samozřejmě už si potom budeme moct snad brzo dovolit koupit i lepší zbraň, protože ten dřevěný meč teda samozřejmě za nic nestojí a trvá vždycky půl století než, než něco au, než něco zabijete, tak. Uh, možná bychom tam mohli jít, protože máme i ten ingot, takže budeme mít poměrně dost těch Nuggetů nugetů pro to, abychom si něco, něco koupili. Takže se běhneme dolů, se běhneme sem, překonvertujeme si to, nádherný. A meč stojí dva, ale ok, ok, ale my si můžeme koupit tady, to, tady to brnění, takže co si teďka potřebujeme ještě? Potřebujeme kaloty, nice, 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 nice máme to a půjdeme zpátky. Nadešel čas, nadešel čas si konečně koupit lepší, lepší meč, konečně. Hú, konečně tady tohle můžeme, můžeme to vrátit zpátky, nádherný, nádherný, nádherný. A teďka tady někde na nás čeká jeden skeleton, který jsem trošičku utek. Um, takže teďka ho rozsekáme do slova. A ah, krásný, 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 ale potře potřeboval jich nějaký rychlejší regen protože um, tohle není ideální a já furt se úplně necítím na ty slimy tam jako jít, jo. Že přece jenom radši bych tady, radši bych tady ty pavouky, který na nás moc, moc zase se neútočí, se mi líbí, jak se tam vešel vlastně jenom do toho, do toho kousku. Tady se skvává skeleton s pavoukama, tak to jsem ještě neviděl. Um, ty skeletony už nám podle mě chybí jich pár, ale za chvilku podle mě umřu, protože... Pff, pff, ne, Našetřil jsem na, štít, takže si ho můžeme koupit a snad to bude teďka zase o něco, o něco jednodušší. Mělo by být, mělo by být, protože uh, se budeme moc vykrývat konečně proti těm skeleton šípům a budeme se na ně moc přece jenom troufnout o dost, o dost víc, takže možná bychom mohli i zkusit za nima zajít a zneškodnit jim ten spawner, protože... Um, au, zezadu na nás utočej, to se nedělá. Ani nemůžeš se trefit, skle to ne. Au. Tak, umři. Pojď, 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 pojď. Kolik jich ještě ale musíme zabít, Mně přijde, že jsme jich zabili fakt tunu a pořád ale k ním nemůžeme, nemůžeme jít, že už jsme jich museli zabít určitě 15. Tak, výborně, ještě jeden. Au, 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 to je hodně slimů, to je hodně slajmů až moc slajmů No tak, Uh, Potřebuji trošku regen, no tak dej mi to, potřebuju trošku životy, tak, umři, uh, ne, au, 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 umři, tak, krásný, teďka potřebujeme zabít tady tyhle ty dva skeletony, hop, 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 ne, umři, tak, krásný, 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 Teďka se můžeme vydat zabít ten spawner, ale něco mi říká, že ještě předtím bohužel umřeme, protože nevím na jakou stranu se otočí, aby ten štít fungoval, ale dobrý. Teďka máme nový životy, takže se tam uh, v rychlosti vydáme a zkusíme to tam, zkusíme to tam rozbít, to by mohlo být, to by mohlo být. Tak jdeme tam, Ta -da -da -da. tak otevřeme si a jdeme tam, běžíme, běžíme, prostě tam naběhneme a budeme doufat, že, že to vyjde, hop, hop, hop. No tak, když jsem tam měl štít. Au, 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 pomoc, pomoc, potřebuji se dostat sem ke spawneru. Těžit, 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 ne, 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 yes, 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 zneškodili jsme jejich spawner, takže už se nebudou logicky spawnovat. A už nám zbývá zneškodnit um, akorát slimy, kteří jsou fakt nepříjemní, se umřeme, já nechci. Um, a potom ty pavouky, které vypadají celkem v pohodě. Um, nádherný, děkuji za pomoc, skeletoni ostatní hop, uh, umři Umři, nice, nice, krásně střílíte Krásně střílíte svý kamarády Hop, hop, ne, au, au, au Nech mě Odkud střelíš Nádherně, do svýho kamaráda, to je ono, to se mi líbí Hop, nice A možná, že tohle už je jeden z posledních Skeletonů, který tady na nás Čekají, umři, umři A hop Nice Hů, dobrý, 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 tak máme zabitý skeletony, no a teďka bych se asi vydal tady na ty pavouky, protože ty vypadají v celkem, celkem v pohodě, um, co akorát potřebujeme tak je nějak tady je zabít, oni jsou tady zabugovaný chudáci de facto, takže to není nic, to není nic služitýho, je tady vymlátit, takže to je v pohodě, ou, někdo, někdo se probral tady, um, hop, oh, hop, tady zase nám jde slime, ty kráso, já nesnáším. Já je fakt nesnáším. Jdou úplně přes celý, přes celý to pole, když jsme mega od nich daleko, tak nás vždycky najdou. Umři ale, umřete oba, au, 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 a prostě vás dokážou fakt úplně, úplně rozdrtit jako tyhle velký slimeové. Ty kráso. Tamhle ještě skeleton, jak to, co se tam skovával? Abychom měl to měli fakt ještě, ještě, ještě extra hardcore, dobrý, díky. Díky skeletone, umři, umři. Tady do kaktusu, přesně tak. Tam patříš, že tamhle další. A ne. Ne. No tak. No tak. to už jsme měli docela hodně toho keše. Ach jo. Ach jo. Tak, ještě jeden a budeme mít i pavouky odemčený. Výborně, výborně. zkusíme sem prostě naběhnout. No dobře, možná, že ne. možná, že ne. A nebo je takhle odlákáme. A teďka, teďka tam naběhneme. Nádherně. A zničíme, zničíme ten spawner. Pojď, pojď, pojď. Nádherně. Super, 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 zase vyběhneme ven, protože tady vůbec nevidím a tam s nimi nebudu bojovat v tom uzavřeném prostoru. Každopádně máme, máme hotový i pavouky. A uh, teďka je samozřejmě musíme, musíme pozabíjet, vypořádat se tady s tímhle s tím velkým slimem. No a pak se konečně budeme moc na poslední věc, která nás čeká v tomhle tom prvním kole. Netuším, kolik vůbec tady kol sakra je. A tou je samozřejmě zničení slimeového spawneru. Tak, umřete pavouci, Uh, další slime tady na nás útočí. Uh, já bych ho potřeboval ideálně zabít, abychom s z něho měli nějaký ty prachy a mohli si ještě dokoupit helmu, po případě, po případě třeba šípy. Um, tady zabijeme tohle z toho a půjdeme si už něco, už něco nakoupit. Spadl nám další ten ingot mimochodem, což jsem si teďka všimnul. Um, dobře, ještě tady na, to, na taky teda dostane, když potom tak toužíš. Uh, šup, tak, krásný, máme tady zavříno a tudíž si můžeme jít koupit, koupit uh, další vybavení, máme teďka 24 toho, takže s tím už umřít nechceme, naštěstí uh, máme keep inventory on, takže nám ty goldy, co už máme překonvertovaný, zůstávají, což je samozřejmě, což je krásný, 32, tak to je taky nádherný. Uh, potřebujeme helmu, takže vezmeme si helmu, počkej, takhle krásný, helma. Um, co pak je tady něco, co by se nám aktuálně mohlo hodit? Možná, že bychom si koupili jeden, jeden ten instant heal, um, to by taky mohlo být celkem, celkem dobrý, um, asi jo, asi to zatím si takhle necháme to, co máme a půjdeme zkusit, půjdeme zkusit ty slimy, tohle si dám takhle sem a jdeme na ně, jdeme na ně, tentokrát už to musí vít, tentokrát už to prostě, prostě musíme dát, tak, Um, otevřeme si tohle a jdeme tam. A tam jsou zase ten prostě obrovský, je to obrovský, pokud ho nezabijete, tak se přes něj prostě nedostanete. Um, teď by se možná mohli mít šanci, pokud se tady teďka nic nespawne. Ne, ne. Těž, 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 nice. Nice, konečně jsme to, konečně jsme to udělali. A rychle teďka, rychle teďka ven umřít. Tak, ne my umřít, ale oni umřít samozřejmě. Tamhle máme ještě nějakého posledního, Zatoulaného pavoučka, tak toho taky samozřejmě uh, zabijeme. Tak, umři. Umři, říkám ti. Umři. <laughs> tak krásný. tajnu, um, tajnu, jasně, jasně. Teďka nám to zvýraznilo krásně uh, ty slimy, aby jsme je mohli všechny, všechny zabít. Um, a tím snad ukončili, ukončili uh, tohleto kolo a vyhráli ho jako hrdinové, naprosto neporažený. Uh, bez, jediný, bez jediný smrti. Uh, tady máme ještě nějaký pavoučka. Krásný, to, to je super, že nám to zvýraznili, protože tam bych nikdy, nikdy tam toho neviděl, co tam byl skovaný uh, úplně v tom rohu prostě černý. A tady nám zbývá asi vypadá to poslední, poslední slime, takže jdeme na něj, šup, ještě tyhle dva a máme to, máme to, vypadá to tak, vypadá to tak, yes, yes, yes. Um, výborně, ale ještě to není, uh, není všechno, není ještě konec. Um, ok, tak. Dámy a pánové, je čas pro, uh, pro jakoby ukázku. Um, znáte ji uh, jako rostomilou, uh, milující mladou dceru um, Q-magneta, ale my jsme ji přetransformovali do Catfish Kalej uh, nějaký nějaký boss, ty krásu co to je? Co to tamhle je? Oh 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 oh, okej, okay. um, Úplně nevím <laughs> Jestli máme tady na Catfish Kalej, um, Připravený jsme, ale, oh -oh. oh oh, už sem jde Oh oh Umři, au, dobrý, tak vypadá, že ne, neubírá nějaký šílený damage, takže to je, to je rozhodně dobrý, tady se zesekla, haha. Au, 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 umři, umři, krásný, krásný. Tak pojď, ou, co to tady jsou ty žlutý ty? Co mi to dává? Nožu, ne, ježiš, ne. Ne, kde je? Kde je? On je v tom. Uh, uh, no tak. T tak, ještě, už má skoro půlku života, nice, nice, my, my, máme životy celkem v pohodě, já vůbec nevím kam mířím, ale dobrý, dobrý, zatím všechno v pohodě, a, ou, oh, ou, oh, ou, oh. heal, ne, nás to skoro nulo. dobrý, ale už nemáme tu nožu, alespoň, což je, což je pozitivní, hop, hop, ne, umři, umři, mm, mm, ne, tady jsme v rohu, to se mi nelíbí, přeskočíme tohle toho, hlavně ne další nožu, Au, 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 Hop, nice, krásný, krásný, teďka to je dobrý. Ne, ne, pojď, pojď, ještě jeden hit. Nádherný, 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 sebrali jsme tady tunu peněz. Ui, a Catfish Kaylee je, je venku. dobrá práce, postoupil si do další stage. Uh, Jdi si odpočinout, nakup uh, si všechny potřebné upgrady a připrav se na další, na další kolo. Každopádně, to už samozřejmě nás čeká v dalším, v dalším díle, kde se utkáme s dalšíma protivníkama, který budeme opět muset pořádně rozdrtit. Já doufám, že se vám tohle z toho video líbilo, pokud ano, rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud nemáte, tak určitě můžete dát odběr a já se nám budu těšit u dalšího dílu uh, z Diverzity 3 nebo z Třilokletního zase někdy. Takže čus!